úrazům na železnici dochází proto, že si pracovníci včas neuvědomují následky svého nerozvážného počínání. V provozu se nikdy nevyplácí podceňovat nebezpečí nebo přeceňovat své schopnosti. Pracovník je povinen znát bezpečnostní předpisy. Bezpečnost práce je vůbec nejoblíbenější téma instruktážních filmů. Dnešní film Ústředního dopravního institutu seznamuje s nejdůležitějšími zásadami při práci v kolejišti. Letmo nahlédneme i na práci některých železničních profesí jako posunovač, toho jsme už viděli, nebo vozmistr. Jednou ze základních povinností pracovníka je, aby se před vstupem do kolejiště rozhlédl na obě strany a tak se přesvědčil, že odnikud nepřijíždí vlak nebo vozidlo. Dále je zakázáno přelézat nárazníky vozů stojících souprav. Kde je záruka, že se vozy nedají do pohybu? Vždyť stačí malé trhnutí a pracovník se zřítí mezi ně. Takový pád končí zpravidla těžkým zraněním a někdy i smrtí. Pracovníci jsou stále upozorňováni na to, aby se před vstupem do koleje rozhlédli na obě strany, aby se při přechodu kolejí nebavili a nestoupali na hlavy kolejnic. Přesto mnoho pracovníků nedodržuje tato pravidla. Při přechodu přes koleje se nemá chodit nejkratší cestou, ale pracovníci musí volit cestu nejbezpečnější. V našem případě je to vybudovaný přechod. Koleje se nikdy nepřecházejí blízko stojícího vozidla. Pracovník musí vždy předpokládat, že se vozidlo může dát do pohybu. Před vstupem do koleje se pracovník má rozhlédnout na obě strany, koleje musí přecházet kolmo na jejich osu a při přechodu nesmí stoupat na hlavy kolejnic. Jenom tak se vyhne úrazu. Četa po namáhavé službě nesmí ani na okamžik zapomenout na nebezpečí v kolejišti. Při přecházení musí stále pozorovat pohyb na sousedních kolejích a nesmí se bavit mezi sebou. Koleje přecházejí pracovníci vždy kolmo k jejich směru a v žádném případě nesmí našlapovat na hlavy kolejnic. Při práci v kolejišti musí pracovník stále sledovat provoz na ostatních kolejích. Vozmistr ve filmu kontroloval teplotu ložisek a zkoušel přestavovat brzdy. Poklepem kladívkem kontroloval celistvost kol a případné uvolnění obruče na kolo nalisované. A křáplý zvuk by svědčil o problému. A nakonec zkouška brzdy, která dopadla dobře, což vozmistr návěstí strojvedoucímu. Stále myslet na to, aby nevstoupil do průjezdného průřezu sousední koleje, kde mu hrozí nebezpečí, že bude zachycen projíždějící soupravou nebo vozidlem. Velké nebezpečí hrozí, vznikne-li v blízkosti pracovníka hluk, například od jedoucího vlaku. V každém školení o bezpečnosti jsou pracovníci upozorňováni, aby zavírali za sebou dveře osobních vozů. Otevřené dveře osobních vozů jsou na železnici příčinou mnoha vážných úrazů. Jedním ze zlozvyků pracovníků provozu je například sedání na hlavu kolejnice. Kolika pracovníkům se už stalo, že na koleji usnuli a neslyšeli vůz, který jel po jejich koleji?
Následky takového opomenutí bezpečnostních předpisů byly vždy tragické. Každodenní praxe nás přesvědčuje, že pracovníci bezpečnostní předpisy znají, ale přesto se jimi neřídí. Práce na železnici je svou povahou zcela jiná než práce v ostatních odvětvích národního hospodářství. Má své typické znaky, které vyplývají z nepřetržitého provozu, dále pak z podmínek, za nich se tento provoz uskutečňuje. Každodenním pobytem v kolejišti však pracovník po určitém čase otupí. Podle statistiky je pracovník s mnohaletou zkušeností ohrožen daleko více než ten, kdo pracuje u československých státních drah kratší čas. To, že se pracovníkovi za 25 let služby na železnici nic nestalo, neznamená, že si smí vykládat bezpečnostní předpisy po svém. Volný výklad bezpečnostních pravidel a nesprávné návyky pracovníků jsou příčinou mnoha úrazů a někdy i smrti při práci v železničním provozu. Filmem se loučíme pohledem na Masarykovo nádraží, tehdy Praha střed. V příštích návratech se podíváme na stavbu nové trati, která vznikala v 60. letech minulého století v rekordně krátké době.